Barča je několikanásobná mistryně České republiky, účastnice několika světových soutěží a v pole dance, taktéž je majitelkou studia v Hranicích a trenérkou, choreografkou ve studiu Schola Artis v Brně. Je tak. Doplňala bys ještě něco, Baru? Myslím, že to nejdůležitější, proč tady dneska jsem si řekla, takže už ne. Super. Já, když jsem o tobě ještě něco málo dohledávala, my se teda známe osobně vlastně ze studia, ale já jsem chtěla najít nějaké specialitky a našla jsem jeden takovej tvůj výrok, tvůj citát, že tyč vnímáš jako jediného tanečního partnera. Tancovala jsi už předtím, nebo jak to bylo? Jak jsi vlastně k tomu pole dance došla? Tak prakticky nemám taneční žádné předchozí vzdělání nebo průpravu, kromě nějakých pár kurzů, které jsem absolvovala a které mi asi v pole dance úplně výrazně jako nepomohly při startu. Ale vnímám tu tyč jako partnera v podstatě tanečního, protože občas spolu máme takový osobní vztah na těch trénincích, přece trávíme spolu hodně času a někdy i se dvěma tyčema, nejenom s jednou, takže je to v podstatě takový nástroj, který si i my pole dancerky hodně personifikujeme, takže hodně, mluvíme o té tyči v podstatě, jako kdyby to byla samostatná osoba, někdy persona, a to mě na tom vlastně baví, takže asi z toho vznikla tenkrát tady ta myšlenka nebo ten můj výrok. U nás třeba v tancování se říká, že zem je nejlepší kamarádka a přítelkyně, takže asi v pole dance je to ne zem, ale tyč, je to tak? No, a to asi záleží, kolik mám zrovna síly. Na soutěžích ke konci choreografie už jsem vděčná, že se můžu vrátit na zem. Ale jinak, kdybych si měla vybrat, tak určitě radši tyč než zem. Super. Baru, já si myslím, že ty jsi ta nejpovolanější, abys nám trošku víc objasnila, o čem je pole dance, protože občas se lidé moc jako neumí si představit, co to vlastně vůbec pole dance je. Jak bys ho představila ty? Tak pro mě je to sportovně taneční disciplína, kde se právě využívá, jak už jsme říkali, vertikální tyč a podlaha. Člověk vlastně interpretuje nějaký příběh nebo pohyb vůbec pomocí té tyče a země zároveň. A je to v podstatě sport, který tím pádem spojuje jak prvky gymnastiky, tak potom tance. Je to hodně náročná, komplexní disciplína. Je hrozně těžké vlastně tam propojit všechny ty celky, aby vznikla celá choreografie, protože tam člověk skutečně musí zaměřit na spoustu různých směrů a potom tělu chceme skutečně hodně. Takže i ten trénink je pak hrozně komplexní a já se vlastně ani po 10 letech nedivím, že pořád jako lidi nemají konkrétní představu, co to je, dokud si to třeba sami nevyzkouší, protože je toho opravdu hodně, co člověk různě trénuje a spojuje a snaží se dávat dohromady. No a už jsme naťukli vlastně, jak ses k tomu vlastně vůbec dostala. Pojď nám to trošku rozvést. Kdy přišel ten prvotní moment, kdy jsi řekla, jo, tak tohle je můj sport. Jak ses k tomu dostala? Tak já jsem vlastně jako teenagerka měla takové období, kdy jsem nic moc nedělala, kdy to bylo jenom ze školy domů a za kamarádama a pak nějaké party, hospody a tak. A někdy v 17 jsem si tak jako sáhla do svědomí a řekla si, že chci od života ještě trochu víc než jenom tohle a chtěla jsem si najít nějaký koníček. Ale lhala bych, kdybych řekla, že to napadlo jenom mě, samozřejmě i okolí. Můj táta je takový hodně, řekněme, je hodně pracovitý a očekává to i od svých dětí, takže mi řekl, hele, najdi si nějaký koníček, prostě dělej nějaký sport a prostě vyvíjej se v něčem ještě mimo tu školu. Tak jsem náhodou četla v časopise o pole dance a docela mě to zaujalo, protože vlastně já mám ráda takové jako komplexnější věci a kreativní sporty a vůbec kreativní aktivity. Tak jsem se rozhodla, že to vyzkouším a protože jsem tenkrát žila v Hranicích v těch 17, tak jsem se přihlásila na kurz do olomouckého studia Apokalyps, kde jsem začínala a to bylo vlastně asi nejbližší studio tenkrát v mém okolí. No a vlastně už po první lekci mě to hrozně nadchlo. Byla jsem úplně fascinovaná tím, jakože se dokážu na tak
malý tenký věci udržet třeba jenom ve 2 metrech jako pomocí nohou a pustím vlastně ruce a tak. A bylo to pro mě takové strašně fascinující, co všechno se s tou tyčí dá dělat. A co všechno ten trénink právě obsahuje, ta lekce, takže jsem věděla, že potom chci přijít znova a pak už jsem chodila pořád a už to jelo. Takže to je taková závislost tvoje, dá se říct? Určitě, on sport je obecně závislost, ale člověk si musí najít takovou tu správnou drogu, řekněme. U mě to byl ten pole dance, já jsem dřív hrála třeba tenis, ale ten se jako nikdy nestal mojí vášní, takže ten mi nevydržel. Ale když člověk najde něco, co ho naplňuje a v čem se dokáže seberealizovat naplno, tak pak je jednoduché vlastně u toho zůstat a i přes nějaké překážky a samozřejmě sport na vyšší úrovni je vždycky náročný a vždycky sebou nese spoustu překážek, ale právě ten pole dance mě prostě nadchl natolik, že jsem byla ochotná do toho investovat spoustu slz a krvu a krve a potu. To je krásný. A zmiňovala jsi, že jsi hrála tenis a přece jen pole dance je sport, který kombinuje akrobaci, tanec a člověk musí být velmi flexibilní, ale zároveň velmi silný. Bylo něco kromě toho tenisu? Něco, co by ti třeba dodávalo právě tu flexibilitu? Protože přece jen, když člověk začne jako malý a je flexibilní, tak to má přece jen trošičku jednodušší potom, až je starší. Bylo tam něco takového, co ti pomohlo potom do toho pole dance? Tak já tím, že jsem jako dítě hrála ten tenis, jezdila na koni, pak jsem chvilku skákala na trampolíně, tak jsem třeba možná moje svaly, já nevím, v pažích nebo tak, byly možná zvyklí jako něco dělat, takže pamatuju se, že třeba počáteční spiny na té tyči, které jsme se učili, a různé úchopy jako na rukou, tak že mi docela rychle šly, že možná tam nějaký prostě pozůstatek těch svalů, těch pažích jako zůstal z dětství. Ale to je asi tak všechno vlastně, jinak jsem začínala úplně od nuly, nikdy jsem neprotahovala, vlastně jakýkoliv sport jsem dělala, tak jsem dělala na amatérské úrovni, takže jako opravdu žádný, jako neměla jsem v podstatě s čím začít, všechno jsem se musela vypracovat postupně časem a kdo se mnou začínal vlastně v tom prvotním kurzu, tak ví, že jsem si jako nesáhla ani na špičky od palců na nohách. Takže takže jde to i vlastně v 17. Ono se řekne 17 let, jako že jsem byla ještě relativně mladá, ale přece jenom ten, to tělo už je plně vyvinuté. A už se s ním taky jinak pracuje, takže než když je člověk dítě, tak je samozřejmě tvárnější. Ale šlo to a jde to vlastně i později. Vidím to třeba u holek okolo sebe, který začínali ještě jako starší ve 30 nebo ve 40 a prostě opřeli se do toho a dneska zvládnou věci, které zvládnu i já, takže jde to, když se chce. Ale samozřejmě jsou jako lidi, kteří mají dispozice větší pro určitý věci, rozsahy a tak dále, menší, je to hrozně individuální. A můžeš nám říct, jak takový pole dance trénink probíhá, nebo asi bude mít pravděpodobně víc částí, protože síla je přece jenom jedna disciplína, akrobacie je jiná disciplína, tanec. Jak to vypadá? Jak si máme představit takový život pole dancerky? Ono je právě strašně těžký se vytvořit nějaký efektivní tréninkový plán. To je si myslím věc, kterou člověk řeší jako neustále a neustále ji i mění, protože myslím si, že není dobré se trvávat moc dlouho u jednoho tréninkového plánu. Takže já bych to asi řekla tak, že zaměřit se na to, co mi nejde a rozvíjet potenciál tam, kde mi to jde. Ale samozřejmě obecně jako každý trénink obsahuje posilování, protažení. A potom ale naopak, když trénuju na soutěž, tak krátce před soutěží už neposiluju. Tam už vlastně jenom to tělo učím ten jeden pohyb a jeden a ten samý pohyb, jednu sestavu, kterou chci, aby zvládlo prostě naplno. A já potom říkám, že už pak jako člověk jede na automat, že už to tělo prostě, když tu choreografii jede posté, tak prostě ví přesně, kde šáhnout, kdybych to jela s zavřenýma očima. Tak tam třeba už moc neposiluju právě, ale jinak jako standardní trénink, posilování, protahování a ten tanec je vždycky na lekci mimo tyč, to znamená, chodím se sem tam zatancovat prostě do sálu mimo tyče
abych se trošku i uvolnila, protože ono přece jenom, jak je to silově náročný, tak se hodně zkracují svaly, hlavně v ramenech, teda u mě. A i trochu v zádech horní část zády, taková klasická pole dancer, tak jako stažená. No, takže ten tanec ještě do toho kombinovat samozřejmě a snažit se prostě čerpat jako co nejvíc z různých lekcí a od různých lektorů, no, to si myslím, že je taky důležitý nesetrvávat jako jenom u jednoho, ale vyslechnout si názor i jiných lidí a čerpat z toho. Já mám spoustu lidí v té komunitě, kteří mě ovlivnili hodně a od kterých čerpám do dneška. A pak prostě ty tréninky už si podle toho skládám různě na základě těch zkušeností a tak dále. A samozřejmě taky potom mám nějaký jako certifikát trenérský, takže potom trenérská licence, která vlastně to trvá několik týdnů, než se k tomu člověk jako dostane, tak mi hodně dala, určitě z toho taky hodně čerpám a vlastně skládala jsem ji tady v Praze. A součástí toho kurzu byly i různé jako profesorky z konzervatoří tanečních, takže není to jenom o pole dance, o tyči, ale je to fakt komplexní prostě obrovská škála informací, kterou člověk využije, když pracuje s tělem jakkoliv, ať je to u tyče, mimo tyč. Tak doufám, že jsem odpověděla na tu otázku, teď přesně už nevím. Super, děkuji. Teďka jsi říkala, že vlastně kombinuješ tanec a kombinuješ sport. A já ze svých vlastních zkušeností vím, že pole dance má dvě oblasti, pole sport a pole art. Můžeš nám říct, jaký je v tom rozdíl? Určitě to jsou vlastně takové dvě hlavní soutěžní disciplíny. Pole sport, tak ten se blíží, řekla bych, víc gymnastice, protože tam je určitá škála prvků, kterou člověk musí splnit v té choreografii a předvést se po silové stránce flexibilní, dynamické spiny právě na tyči a tak dále. A je to hodně, je víc limitované ta choreografie. Když to je tam i limitovaný čas, třeba který může člověk strávit na zemi a oproti teda té tyči, která by tam samozřejmě měla dominovat. A potom je pole art, který vlastně je taková, řekla bych, volná disciplína v pole dance, kdy si můžu tu choreografii postavit, jak chci, můžu mít zpívanou hudbu, což u pole sportu většinou nelze, tam je jenom instrumentální hudba povolená. A tam v podstatě jde o to vyjádřit se po té umělecké stránce, to znamená interpretace hudby, tanec, je tam větší důraz teda na tanec, nějaký storytelling, interpretace nějakého příběhu vlastně pomocí pohybu, je tam důraz na originalitu kladen a na výraz, stage presence a tak dále, takže je to hodně, hodně po té umělecké stránce jako rozsáhlé. Já bych skoro řekla divácky i trochu atraktivnější, třeba pro laika, než ten pole sport. A já už vlastně poslední roky se orientuju spíše na ten pole art právě, protože je to něco, k čemu si ale myslím, že člověk musí trochu dozrát, protože právě proto, když nemám zkušenosti předešlé jako ze stage a ta stage presence jako nepřijde ze dne na den a nepřijde prostě s jednou, s první, s druhou, ani s třetí soutěží, aspoň teda u mě a u většiny lidí to tak není, je z mé zkušenosti. Tak k tomu se musí člověk trochu vytancovat právě, no. Když ten pole sport je více taková fitness, silová záležitost, samozřejmě jsou v tom i prvky tance, jsou v tom i prvky umělecké, ale není tam na to kladen důraz prostě ani bodově, takže tak se to asi, tak bych to rozdělila. Jsem vlastně teďka odpověděla, protože moje další otázka samozřejmě směřovala tam, jestli spíš pole sport nebo pole art, ale sama řekla, že spíš ten art. A no, jako já jsem dřív byla rozhodně pro pole sport, protože jsem se v tom prostě víc viděla a to z jednoho prostého důvodu, že jsem si nevěřila na to cokoliv jako interpretovat tancem prostě jakýkoliv příběh, umět to trochu zahrát, protože člověk musí být u tance, to víš moc dobře sama, je trošku jako herec, tak to bylo něco, čeho jsem se jako dlouho hodně bála a v čem jsem si absolutně nevěřila, protože
z začátku je člověk jako rád, že vůbec nějak zajede ty prvky a kombinace dá dohromady na té tyči a teď do toho ještě, kdybych měla hrát nějaké divadlo, tak to jsem si vůbec neměla dřív představit. Ale teď už mě to vlastně baví mnohem víc a čím dál víc se v tom vidím, je to i určitě tím, že si ty choreografie dělám sama už a je to vlastně pak produkt něčeho, co de facto jako ze mě, ta choreografie, a tím, že to není právě okleštěné těmi přísnými pravidly, tak se tam můžu vyřádit, sebe realizovat, můžu prostě si každý rok vymýšlet, co mě zrovna napadne a nejsem ani omezená úplně jako žánrově hudebně. Mm-hmm. Takže mě to asi po téhle stránce právě baví víc. No. Jak už se známe trošku delší dobu, tak já se tě vždycky vybavím pod slovem pole art popravdě, že jak říkáš vlastně, že už se tam dokážeš víc vyřádit, tak já jsem tě poznala už vlastně spíš, když jsi byla v tom artu a můžu potvrdit a doporučit divákům mimo jiné se podívat na některé Barčiny videa, protože opravdu to je tvoje disciplína a super. Děkuju. Je pravda, že po asi třeba 5 soutěžních mých letech jsem to začala slýchávat častěji, jakože no, to bude asi víc ten art, že? A já jsem si to jako moc neuměla ještě tenkrát ne přiznat, ale prostě mi to tak nepřišlo tenkrát. Pořád jsem si v tom nevěřila a teďka ty poslední, já nevím, 3-4 roky už si říkám, jo, asi je to moje disciplína. Ale hlavně mě to víc baví a to je pro mě nejdůležitější. Super. Pojďme se přesunout na jedno z dalších témat a to je takový možná trošičku kontroverzní téma a to jsou předsudky a stereotypy. Mm-hmm. V každém sportu a i v každém povolání se prostě nachází předsudky a stereotypy a v podstatě předsudky a stereotypy jsou určitá mínění o určitých lidech jsou tam určité názory, které vlastně teoreticky sjednocují celou tu skupinu lidí. Hmm. A právě u toho pole dance to tak bohužel je. A často se lidé spojou v pole dance se striptýzem, s tancem uteče, někde v Moulin Rouge a podobně. A čím si myslíš, že to je? Čím vznikly tyto předsudky? No, tak je to tyčí, protože to je nástroj, který tady existuje už hodně dlouho a v tom evropském kontextu ji známe především z klubu. Takže já jsem kdysi o tom napsala teda i na výšce seminární práci a čím víc jsem se tím zabývala, tak tím víc jsem zjišťovala, že vlastně každý ten tanec obsahuje, každý ten tanec má nějaký sex appeal v sobě. Nebo aspoň většina, dokonce jsou lektoři, kteří říkají, že jakmile tanec nemá trochu sex appeal v sobě, tak a je jedno, jestli tančí žena nebo muž, tak že je vlastně něco špatně, že se to jako nepodařilo tomu tanečníkovi prodat tu choreografii, jak by měl. A což je všechno, jako vidíme to u latinskoamerických tanců, jakýchkoliv jiných tanečních stylů, že opravdu ten tanec může být sexy a není na tom nic špatného, když to není třeba vulgární za mě. Jasně. Všechno má asi nějaké své meze, ale zároveň každý to vidí trochu jinak, jakoby každý má tu hranici někde jinde a tanec je subjektivní věc, když z toho jako diváckého pohledu. No ale jakmile se objeví ta tyč na scéně, tak pak je ten sex appeal špatně. Mně to přijde strašně velká škoda, protože on vlastně pole dance vznikl v Číně, pokud se nemýlím, kde vlastně tančili, nebo spíš šplhali muži na tu tyč a byla to taková akrobacie. No, a to málo kdo ví, podle mě. No, to je takové taky věčné téma, kde to vlastně vzniklo a tady ta teorie ne v Číně, teda ale v Indii, se omývá jako pořád dokola, ač to vlastně i na stránkách různých studií a jako pole dancových studií, že tu historii má pole dance v Číně a že tam chlapi tancovali nebo cvičili na dřevěných kůlech a že to byl vlastně jako původně pole dance. Já nevím, já v tomhle nejsem až tak jakoby přímočará řeknu, myslím si, že těch teorií, jako určitě těch teorií víc, ale za mě osobně pole dance jako takový, ta metodika a to, že vlastně vůbec lidi začali cvičit jako na vertikálních tyčích, pro mě to prostě vzniklo někde tak, jak prostě na workoutových hřištích máme hrazdu nebo v tělocvičnách, tak jakmile prostě člověk zjistil, že se dá cvičit i na vertikální tyči, nejenom na té horizontální, tak tady pro mě asi začíná někde něco jako pole dance. Mm-hmm. A jestli to bylo v klubu, jestli to bylo
někde na dětském hřišti, nebo nevím, kde to, to nedokážu samozřejmě říct, ale jako já bych to asi, nevidím tam vyloženě jako jednu historickou událost, která to odstartovala, prostě myslím si, že je to zase trochu komplexnější a nakonec i dívky některé, které prostě tancují ve stripáčích, tak jako si můžou zajít samozřejmě na lekci pole dance, aby třeba nějak obohatili svůj repertoár. Já jsem taky měla na lekci jako holku, co tancovala v klubu a není na tom nic špatného a je potřeba prostě potom rozlišit samozřejmě pole dance jako sportovně taneční disciplínu, kde soutěží i děti a muži samozřejmě a prostě kdokoliv dvojice a potom jako cokoliv jiného, co je třeba nějaká profese, jako já nevím, striptýzová profese, jak to nazvat. Cokoliv jinýho, no. Takže není to podle mě ani z Indie, ani od někud jinut. Je to prostě ten pole dance začal vyvíjet asi nějakým způsobem samostatně skrz tady takový to cvičení. A jo. A působí na to ale spousta vlivů samozřejmě. Mm. To rozhodně. A setkala jsi někdy vyloženě ty s nějakýma narážkama, že ty jo, ty děláš pole dance, to seš tanečnice utyče, nebo tancuješ ve strip baru, nebo... No, rozhodně. Když jsem začínala, tak pár spolužáků na gymplu se mě ptalo, jako jestli chci dělat striptérku, že prostě jezdím do Olomouce tancovat u tyče, nebo jako proč to dělám. A já jsem, musím říct, že mě až překvapuje, že jsem tenkrát nad tím takhle vůbec nepřemýšlela, že když jsem šla na tu lekci, tak to prostě pro mě byl pole dance, o kterém jsem si přečetla jako v časopise. A vůbec jsem si to nespojovala jako třeba s tím klubem, až mi to přijde dneska jako neuvěřitelný, jak jsem byla vlastně naivní, že mě nenapadlo, jak to třeba někteří můžou vnímat. A takže až postupem času mi vlastně jako došlo, co to v některých lidech jako evokuje. No a dneska pak po pár letech ti lidi, někteří ti samí přijdou a řeknou, ty jo, ale ono je to docela hustý ten pole dance, a kde to můžu jako zkusit a to musí být těžký, že? A jako jo, čím díl to prostě člověk dělá a čím víc se ty mýty boří, zaplať pán Bůh, tak tím víc prostě lidí přichází na to, co to vlastně je a neodsuzují to a tak. Protože prostě s těma, jakoby s tou spojitostí se striptýzem a nevím s čím, tak lidi to jako vnímali trochu negativně. Mm. Projevuje se to pak třeba u dětí, který rodiče nechtějí pustit na pole dance, protože mají pocit, že je to jako něco, co dělají jenom dospělí a dospělé ženy. a tak dále. Takže povedlo se nám to, si myslím, za tu dobu už jako trošku potlačit a některé mýty zbořit. No a já jsem tenkrát, když jsem vystupovala třeba před těma 8 rokama na různých jako komerčních akcích, tak jsem se s tím potkávala hodně často, že jsem přišla prostě na akci a začala jsem si tu teč jako skládat a teď se to neobešlo a vlastně i dneska se to občas neobejde, ale už jako spíš zřídka. Bez poznámek právě, že jako jestli jsem jako striptérka, jestli mi pak můžou hodit nějaký jako peníze během tancování a tak. Tak to se prostě jenom vždycky usměju a kývnu, že jo, jasný. A pak prostě čekám na ty reakce po tom vystoupení a většinou je to tak, že fakt lidi přijdou a řeknou, jako ty jo, my jsme vůbec nečekali, že to může vypadat takhle, jo, a bylo to fakt hezký. A začnou se to zajímat, tak to je pro mě pak taková odměna za tyhle poznámky, jasný. Že jsem jako zase, se mi povedlo to prezentovat v nějakým světle, za jakým se stojím prostě. A tak, no, před těma 8 rokama jsem vlastně tím, jak u toho pole dance potřebujeme tancovat v kraťasech a sportovní podprsence ideálně, protože ta kůže je prostě jako zásadní pro to, abych na té tyči udělala některé prvky, tak jsem začala na ty komerční akce, firemní různé plesy a tak, si oblíkat celodres s tím, že jsem se chtěla víc jako podobat gymnastce a myslela jsem si, že mi to k něčemu pomůže, že právě trošku ty poznámky jako ubydou a nepomohlo to. zjistila jsem, že je vlastně úplně jedno, co mám na sobě. Že se to s tím, kdo chce prostě, tak v tom vždycky bude vidět něco vulgárního a kdo se nenechá jako ovlivnit ničím a udělá si vlastní názor, tak pak jako vidí prostě o co jde a že to je vlastně hezká taneční disciplína a
Když to třeba i někdo umí hezky prostě prodat ten pole dance, zatancovat, tak jsou to hezká vystoupení, zajímavá, a vlastně říkám, tancuju 10 let a pořád každý rok chodí jako nabídky na vystoupení, takže je to fajn, že to ty lidi pořád baví a doufám, že ještě dlouho bude. Já tomu věřím. Minimálně pokud se třeba dostane do budoucna někdy pole dance na olympiádu, tak bylo by to super. A myslím si, že by to pomohlo i tady těmhle předsudkům. Nicméně chtěla jsem se tě zeptat, tudíž ty, když se snažila vyvrátit ty mýty a ty předsudky, stereotypy, tak jsi prostě ignorovala začátek těch narážek a potom prostě konala. Je to tak? Nebo bylo tam něco třeba ještě jinak? Jak se s tím vyrovnávalo? No, v podstatě, jakmile se člověk pohyboval v tom studiu, které je samozřejmě přátelské prostředí a hrozně fajn, tak to bylo všechno v pohodě, a když jsem si cvičila pro sebe, tak samozřejmě na ničem jakoby nezáleželo. Ale potom jako měla jsem období, kde jsem si říkala, no tak nebudu s tím vystupovat, protože jako to nemám zapotřebí poslouchat prostě někde nějaké takové jako nevhodné poznámky, ať už třeba ze strany mužů, tak i žen někdy, což mě jako překvapilo možná o to víc někdy. Takže jsem měla období, kde jsem si říkala, že na to kašlu, ale tak nějak, jako s tím vystupováním myslím, ale tak nějak ta vlastně vášení pro ten sport a taková jako to, že v tom vlastně i nejsem sama, jakože v podstatě taková ta komunitní věc, jo, že je to jako kolektivní věc a že vlastně nejsem sama, kdo tohle prožívá, že vlastně všechny ostatní, jako moje kolegyně i kolegové tohle zažívají, a myslím si, že chlapi to v tomhle měli ještě o kousek těžší na začátku. Tak mě to nějak hnalo dopředu a nakonec jsem stejně v tom pokračovala a vlastně dělala jsem i komerční vystoupení dál a tak dále. Takže nikdy jsem s tím v podstatě nepřestala a dneska už říkám, čím dál víc potkávám lidi, kteří mi říkají, jo, my jsme to právě, jako jsme nevěděli, že to existuje, a říkali jsme si, jako, co to je, že je to nějaká taková jako výplod moderní doby, jo, že prostě se holky jako tam seberealizují někde prostě v kalhotkách a v podprsence uteče, ale a pak jsme jako viděli, že to je fakt dřina a to. No a vlastně, co nám jako komunitě i strašně pomohlo, si myslím, jsou právě ty soutěže, které u nás jako jedou, a to právě i soutěže jako na národní úrovni, a to, že prostě se od nás dá nominovat na mistrovství světa a tak dále, a hlavně, že o tom informují noviny, média obecně, takže ti lidi mají, ta veřejnost má pak možnost poznat, že je to prostě regulární sport a že je to něco, co právě můžou dělat i ty děti, junioři a všechny věkové skupiny a gendry. Takže tohle si myslím, že je hodně zásadní potom. No. Vidím to třeba v porovnání s Rakouskem, kde jsem 6 let žila, kde ta síť taková jako soutěžní ještě není až tolik vyvinutá, nebo není tam taková systematika v tom soutěžení v pole dance jako u nás, a protože to tam prostě nejsou tam týmy, které by se na tom podílely, které by to chtěly dělat, organizovat, tak pak jde i vidět, že to povědomí prostě té veřejnosti je úplně jinde a je to tam jako těžší v tomhle se prosadit jako pole dance tanečník a aby ho člověk bral trošičku vážně, asi tak bych to definovala. Jasně. Tohle pěkně navazuje na další téma, který bych chtěla s tebou probrat, a to jsou strachy. Někdo může mít třeba strach právě z toho odsouzení, někdo může mít strach z té výšky na té tyči. Z čeho konkrétně ty máš největší strach? Jaký jsou tvoje strachy? No, já mám asi strach, že jednou se vzbudím a už to nebudu moc dělat, no, že už jako ta fyzická síla nebo obecně ten ta moje kondice, nebo že přijde prostě něco, kdy už jako vlastně, jo, mi prostě zakáže nebo znemožní jako to tancování, no, tak to je asi můj největší strach. To si myslím, že asi prožívá každý sportovec a tanečník, že jednou jako možná přijde den, kdy to nebude možné, a to je asi taková jako největší noční můra, no. Ale dokud to jde, tak to chci aspoň v nějakém, jako v nějaké míře, ať už větší nebo menší, v tom pokračovat, a doufám, že to půjde ještě dlouho snad. Já si myslím, že pokud ty jsi samozřejmě studovaný trenér a
instruktorka pole dance, tak asi umíš si sestavit ten plán podle toho, aby ses nezničila. Určitě, snažím se, no, ale tak jsou samozřejmě věci, které ne vždycky člověk ovlivní a znám jako trenérky výborné, které bohužel mají už třeba ve 40 vyměněnou kyčel, kyčelní kloub, a takže to je něco, do čeho bych se nechtěla vypracovat nebo dopracovat, ale samozřejmě... Ale samozřejmě jsou věci, jako nikoho nesoudím nikdy, a jsou věci, které člověk neovlivní, jak jsme se na začátku bavili, že někdo má prostě ty indispozice jiné nebo různé, každý je má prostě různé, tak i tohle se může stát, takže samozřejmě zdraví je vždycky na prvním místě a bez něj prostě nic nejde, takže dokud to nějak půjde, tak budu tancovat a budu se věšet na tyči, ještě doufám dlouho. Já to taky budu doufat a věřím v to, že to bude ještě dlouho. Baru, pole dance je hodně tvrdý sport. Co si budeme povídat? Sama si pamatuju ze své vlastní zkušenosti, když jsem s pole dancem já začínala a chvilku ho dělala, tak jsem měla strašný modřiny. Jak ty překonáváš tu fyzickou bolest? Protože přece jen prostě už to děláš na profesionální úrovni a trávíš teďka před podcastem jsi mi řekla, že trávíš ve studiu od pondělí do pátku a trénuješ x hodin denně. Jak se vyrovnáváš s tou bolestí? No, jak se s tím vyrovnávám? Tak ta motivace je asi větší pro ten výsledek, než potom ta fyzická bolest, asi tak bych to řekla. Ale jako... asi všeho s mírou, no. Mám samozřejmě dny, kdy jsem třeba taková rozbitější a jako nemůžu dát úplně 100% do toho tréninku z nějakého důvodu, tak prostě uberu, jdu si odpočinout, chodím do sauny pravidelně na masáže, na fyzio. Takže snažím se prostě dělat všechno pro to, aby to tělo jako regenerovalo a abych prostě mohla pravidelně trénovat a nemusela mezi tím dělat nějaký nucený pauzy a tak. No, ale jak jsi říkala, ty modřiny, tak ty samozřejmě vznikají sem tam, ale musím říct, že poslední dobou mám víc modřin ze země než z tyče, protože jak prostě na tom, jak na té tyči musím mít jako holé nohy a no, jako hlavně ty nohy jsou tam jako by zásadní pro to, co se chci teďka říct, že já se pak přesunu vlastně na zem a nemůžu mít tepláky nebo legíny nebo ponožky, jak třeba mívají tanečníci klasicky. Občas. A ano, takže pak jako mám třeba odřený kolena, holeně nebo nárty, jo, že točky, když dělám různé piruety na zemi, tak tím, že prostě přecházím na tu tyč a musím být bosky, nesmím mít ponožky, tak mám odřené prostě nohy věčně a takže to k tomu patří. Popáleniny. No. Popáleniny ne, to u pole dance nehrozí, to si hodně lidí myslí právě, ale to z tyče jako nevznikají popáleniny. To, no spíš jako, té země potom už. Jo, z té země, jo, no to je pravda z té země. Baru, jak jsme se trošku ještě vrátím do předchozího tématu, jak jsme se bavili o tvém tréninku. Většina sportovců, nebo dá se říct, že všichni sportovci a všechny sporty mají stránku fyzickou, ale i tu psychickou. Jak ty pracuješ konkrétně na mentální stránce své? No, tak já mám za sebou jenom jednu konzultaci s mentálním koučem a nejsem na to pyšná. Myslím, že bych už vzhledem k tomu, v jakém stavu jsem byla poslední dva roky nebo rok, možná no, rok a půl na soutěžích, tak jsem si to přece vzala do další sezóny jako takovou povinnost to začít řešit víc tu mentální stránku, protože ono je v podstatě... není jednoduchý samozřejmě, ale člověk si užívá ten proces nebo ten progres, když jde nahoru a potom, když se dostane na nějakou úroveň, tak je strašně těžký se tam udržet. A to je, si myslím, jako kde začínají takové ty prostě mentální různé strachy a blokace a tak. Teď já jsem měla v březnu jako lehčí zranění, nebylo to teda naštěstí nic vážného, ale bylo to prostě z přetrénování a tak dále. Takže pak samozřejmě už si člověk tolik nevěří a začne se to různě projevovat, tak to bylo vlastně letos asi poprvé, kdy jsem jako si říkala, tyjo a dost, musím si od někoho nechat poradit a za někým se zajít, protože už jsem cítila, že je to docela náročný.
No a to je celkově asi problém u těch amatérských sportů, kde ten pole dance prostě pořád patří, že je spousta jako věcí, které přijdou třeba časem a my to pořád objevujeme. Mm-hmm. Je super, že se tomu v Česku jako věnujeme tak, jak se tomu věnujeme, jak už jsem naznačila, ta systematika těch soutěží a to, že máme nějakou federaci, organizaci a tak dále, tak tomu strašně pomáhá. Měli jsme letos historicky první soustředění, třeba reprezentace České republiky, tak to bylo moc fajn. A čím dál víc se právě lidi starají i o tu psychickou stránku věci, protože zjišťují, že je to samozřejmě zásadní v tom sportu nebo jako v jakýmkoliv sportu, který člověk dělá jako naplno a na profi úrovni. No, takže zatím jsem tomu moc nedala po té mentální stránce, ale určitě se tomu chci věnovat víc už kvůli i mým svěřenkyním a svěřencům, které trénuju, protože i ty samozřejmě vnímám, že ne na všechno trenér prostě stačí a je potřeba najít i lidi, kteří pomůžou prostě v tom progresu zase jinak a vyhledat odborníky. A no a jinak jako pak mám jako asi každý sportovec nějaké své rituály a ten relax vlastně, ta sauna a tak mi pomáhá tak jako zpomalit, vždycky vypnout. Je pro mě důležité, aby mě ten proces bavil a naplňoval. Já se hrozně nerada jako za něčím ženu, co mi nedává smysl, takže logicky. Takže když věřím, že to, na čem pracuji, že je dobré a vlastně těším se na to, až to odprezentuju potom té porotě. Vlastně já tu soutěž beru jako takový prostor, kde se můžu nějak jako realizovat, kde můžu ukázat, teda tak na tomhle jsem teďka pracovala, jo, a jako ráda to vždycky ukážu. Tak to je takový jako moje asi nastavení, se kterým tam vždycky chodím na ty soutěže a který mě nějakým způsobem drží. No, ale samozřejmě nervy, stres vždycky prostě pracuje a říkám teďka už poslední dobou obzvlášť, když už člověk někde něčeho třeba dosáhne a chce to zažít znova a znova, tak je hrozně těžký jako to pak ustát psychicky, no. Takže takže máš nové předpovědi úplně na rok 2023, je to tak? Ano, nechci zacházet do detailu, je to přes těžký. Samozřejmě právě proto se tě na to ptám, protože opravdu toto je velmi, ten sport vlastně kombinuje strach z neúspěchu, což je jeden strach, a strach z pádu, ze zranění, z destrukce lidského těla. Tudíž proto se tě i na to ptám a je super, že to takhle zmiňuješ a že máš nové předsevzetí. Ano, mám. A mluvila jsi vlastně, že to chceš i kvůli svým svěřencům. Vím, že ty jsi nejen aktivní tanečnice, ale jsi trenérka a velmi úspěšná choreografka. Děkuju. A máš mnoho talentovaných svěřenců, kteří dosahují opravdu obrovských úspěchů. Jak kombinuješ, nebo máš nějaké své metody? Protože přeci jen to není náhoda, že máš tolik úspěšných svěřenců. Máš nějaké své metody ověřené, nebo kombinuješ metodu cukru a biče, nebo spíše biče, nebo jak to máš? Já jsem určitě trenér spíš přes cukr. A no, mám své metody, samozřejmě mám své metody, které jsem si nějak jako vyformovala časem, ale samozřejmě jsem si vědoma toho, že na každého taky funguje něco trošku jiného. Ale možná, že by ještě stalo za to říct, že já mám jako svěřence, kteří se ke mně dostali, když už byli na nějaké úrovni, kde jsme zase třeba pracovali víc než po pole dance technické stránce na různých jiných věcech. Ať už to byla třeba ta hlava taky trochu, tak jako výrazově, tanečně jsme pracovali a celkově jako udělat nějakou koncepci té choreografie, aby to ten člověk zvládl, aby se tam prostě prolnuly všechny ty jako silné stránky toho jedince a tak. Takže v tom ta práce toho choreografa jako je samozřejmě hrozně důležitá. No a jako trenér se vnímám spíš jako méně, protože já v podstatě tím, že mám jako práci klasickou, která nesouvisí nějak s tímhle sportem, tak já nemám čas vlastně toho člověka doprovázet asi úplně v plném procesu toho trénování. Já v podstatě ho navádím, my trénujeme jednou až dvakrát týdně individuálně s každým, ale vlastně podstatná část té práce je potom na holkách, které jako na sobě pracují sami ve volném čase, takže já
to, co mi dělá radost a kde vidím výsledky, je, že vidím, že to, co těm lidem říkám, takže mě poslouchají a že to následují a že skutečně chtějí trénovat a mají tu motivaci. Samozřejmě někdy jsou jako lidi, kteří potřebují trochu pušnout a protože třeba ta disciplína tam úplně nefunguje, ale takže takhle já v podstatě trénuju, není to... Takže jsi takový mentor, dá se říct? Já, ano, více asi pole vidím dance jako... mentor. V podstatě ano, v podstatě takhle bych to asi nazvala víc mentor a choreograf než jako trenér. Já třeba neradím ohledně výživy, protože se na to absolutně jako necítím. Jasně. A nemám na to kompetenci, takže po téhle stránce jako nefunguju. Říkala jsi, že se hlavně věnuješ teda choreografii a plus tomu mentoringu. Mě napadá jedna otázka. Kde hledáš tu inspiraci? Protože přeci jen ty děti nebo ti tví svěřenci, to už nejsou moc děti upřímně, tak každý potřebuje nějakou určitou choreografii, aby jim to jakoby padlo na míru. Ale přeci jen jich děláš celkem dost. Jak, kde bereš tu inspiraci? Mě to hlava nebere upřímně. Já si taky vždycky každý rok říkám, zvlášť po těch pole artech, kde ještě musí být člověk originální a tak, tak si říkám, tyjo, tak zase jsme to zvládli dobrý 10 choreografií třeba ten rok nebo tak. Nejenom pole artových, ale různých. Tak já určitě se musím pořád rozvíjet jako trenér a tanečník. To znamená, chodím na různé lekce, kde se inspiruju. Kolikrát mě nemusí ani inspirovat třeba lekce, ale inspiruje mě jenom hudba, inspiruje mě, já nevím, když se jdu projít venku a někde prostě něco prolítne okolo, tak mě to může nějak inspirovat na téma třeba. Takže ta inspirace je fakt všude, no. Záleží, jak ji člověk jako vnímá a jak se to dokáže prostě nějakým způsobem interpretovat do toho tance. Samozřejmě jsou dny, kdy jsem úplně jako bez takové té kreativní muzy a nic mě nenapadá, ale pak jsou dny, kdy jsem produktivní, tak se to snažím využít jako naplno. Mám třeba stavy, kdy mě něco napadne pro nějakého konkrétního člověka a teď jako se zvednu a doma a jdu, já nevím, do obýváku a rychle to musím vymyslet a natočit, dokud to mám prostě v hlavě. A pak přijdu na lekci a řeknu, hele, nebudem dělat to, co jsme chtěli, pojď, zatančíme si tohleto, teď mě to napadlo, prostě bude to dobrý, myslím si, že by to mohlo být fajn. Takže i tohle třeba je taková spontánní akce, jako se občas děje během toho procesu. No a pak to taky hrozně jako je důležité, aby si sedl jako lektor nebo trenér s tím svěřencem, protože každý má nějaký svůj styl a nějak se profiluje a vlastně někomu to vůbec nesedí, třeba vyzkouší si se mnou jako trénovat a pak řekne, ne, to asi úplně není jako pro mě, někomu to třeba sedne hodně a jo, a pak vidím, že i ten člověk vedle mě roste, že jsem ten správný člověk, který ho jako navede. Můžu být vlastně lektor dobrý, jaký chci, ale vždycky bude určitá sorta lidí, které nedokážu posunout určitým směrem. A naopak tady budou vždycky lidi, kterým můžu dát hodně, takže ono je to vlastně i trochu o tom štěstí, o tom, že se poznáte a že se to zrovna sedne. No. Super. Takže se dá říct, že kreativitu sbíráš úplně všude. Jo. I třeba z lidí. Nejlepší nápady mě vždycky napadají těsně předtím, než usnu. Když už mám zavřený oči a něco mi blízkne hlavou, tak kolikrát prostě si vezmu ještě telefon do ruky a do poznámek si jako napíšu, co mě napadlo, abych na to nezapomněla. Ale fakt, takhle vznikaly v podstatě všechny moje doposud úspěšné choreografie. Ale to je super. No. A nemáš někdy pocit, že jako máš takovou tu už mes, kdy už si říkáš, ty už jako už nic nevymyslím? Nebo stalo se ti to někdy, že jsi měla nějaký období, kdy jsi cítila, nechci říct, že úplně vyhoření, ale dá se říct, že vyhoření? Jako určitě jsem měla období vyhoření, asi se to tak dá nazvat, ale nebylo to úplně kvůli jako kreativní muze, že bych měla pocit, že tak teď už nemám co předvést. Já si myslím, jako ty témata se samozřejmě opakujou, nebo jsou témata, která vidíme jako pořád pravidelně v tancování, nejen v pole dance, ale různě. Ale vždycky je to o tom, jak to člověk interpretuje a těch možností té interpretace je prostě nekonečno. Takže já věřím, že každý rok jako jsme schopni přijít prostě s něčím, co může mít úspěch. No. Když třeba
z těch 8 lidí to bude jeden, který jako zazáří víc, protože ono nikdy úplně člověk nemůže předpokládat, jak si to zrovna sedne a jak zrovna to bude reagovat porota, hodnotí to lidi, takže vždycky to bude trošku jako subjektivní a častokrát se mi stalo, že jsem třeba měla nějaký nápad, kterému jsem věřila a přišel mi jako jo, to je super, to se mi líbí a vlastně pak na to třeba porota nereagovala úplně nějak jako zvlášť pozitivně, takže a pak naopak třeba něco, co jsem si říkala, že asi není úplně silný, jako silná choreografie, tak měl úspěch, takže je to takový dost nepředvídatelný občas. Super. Beru, pojďme na poslední dvě otázky a první z nich je, ty jsi mluvila o tom, že se ten pole dance hodně rozvinul, ale je přeci jen něco, co bys třeba ty chtěla konkrétně na českým pole dance změnit? Nebo na pole dance celkově v celém světě? Co bys třeba, kdybys měla tu moc, tak bys změnila? No, já už jako delší dobu mám v hlavě myšlenku, proč jsou to 4 minuty, které musíme tancovat. Proč to není třeba 3, 3,5 aspoň. Protože mi to přijde jako extrémně dlouhý čas. A ano, samozřejmě ta teč má třeba 4 metry a než jako zajedu nějakou kombinaci, tak to je třeba 1 minuta hned jako pryč. Ale na druhou stranu mi přijde, že ten trend je takový, že se dává čím dál víc jako volnost v tom, jako předvést více triků a vlastně už člověk nemusí až tak využít jako celý ten potenciál té tyče, ale může třeba častěji slízet z tyče a tak. Přijde mi, že trošku to jde tímhle směrem. Takže a taky jsme rychlejší, jsme obratnější, takže si myslím, že by stálo za to zkrátit ten čas. Ale úplně nevím, jestli teďka ze mě mluví jenom ta únava už po těch letech, nebo jestli by to, samozřejmě by to určitě z části jako degradovalo ten sport, no, ale ty 4 minuty jsou občas teda jako fakt masakr, když chce člověk jako předvést výkon jako od začátku do konce prostě naplno na 100%, a což nejde, že jo. Tak je to hodně náročný, no, tady ten časový limit. Tak možná tohle. Doufám, že mě za to teďka nikdo neukamenuje. Já si nemyslím. Já si myslím, že naopak se tam najde hodně lidí, kteří dělají pole sport nebo pole art a uvítali by tuto myšlenku. Jako některé soutěže mají 4 minuty i pro děti, jo, a to mi přijde už jako hodně, no. Je to masakr. Poslední otázku, na kterou se tě chci zeptat, je, co jsi díky pole sport nebo celkově pole dance naučila a co aplikuješ do svého reálného života? Co tě inspirovalo a co jsi převzala a třeba bys chtěla inspirovat tím i ostatní lidi, sportovce, studenty? No tak já díky pole dance jako vím, že pokud budu mít někdy děti, tak určitě chci, aby dělali nějaký sport. Protože to je prostě věc, která člověka naučí disciplíně a to je strašně jako důležitý, si myslím, v životě mít nějaký řád, ale zároveň taky najít si vlastně prostor, kde můžu vypnout, kde se můžu jako vybít a na to je ten sport určitě jako úžasná taková i zároveň uniková cesta. Já sice moc nemám ráda, když se jako mluví o sportu nebo o tanci, jako o terapii, jako ano, je to svým způsobem terapie a je to prostě mentální odpočinek, ale myslím si, že terapie je zase trošičku něco jiného, ale to teďka odbuču. No a co mě to taky naučilo, tak určitě práce s lidma, třeba po té trenérské stránce, to mě hodně obohatilo, že vlastně každá ta příprava na soutěž a nejenom na soutěž je vlastně nějaká cesta, kterou projdu s tím člověkem a zjišťuju, jako poznala jsem spoustu lidí různých typů, charakterů a hrozně mě to jako obohacuje v tomhle, že vlastně i pak v tom profesním životě, i třeba v té práci, kterou dělám a nemá, jako nesouvisí s pole dance, tak to můžu aplikovat. Taky nějaká trochu větší rezistence vůči stresu si myslím, že určitě funguje díky těm soutěžím. Přece když se člověk vystavuje pravidelně nějakému diskomfortu, tak z toho potom těží, jako i v reálném životě. Takže inspirovat nevím, ale určitě doporučuji dělat nějaký takový sport a dát si cíl, nějakou challenge, ať už je to soutěž, vystoupení, ať už je to cokoliv, ať už je to uběhnout prostě 10 kilometrů za nějaký čas, tak rozhodně to člověku jako dodá
po téhle stránce spoustu nových hodnot třeba, který v sobě objeví. Super. Takže, jak říká Barča, mějte cíle a jděte si za něma. Baru, moc ti děkuju, že jsi vážila cestu z Brna. Moc si toho vážím, byl to strašně příjemný čas s tebou strávený. A přeju ti hodně úspěchu. Děkuju. A určitě vám, divákům, doporučuji Barču sledovat. Takže moc děkuju a budu se těšit do dalšího podcastu. Taky moc děkuju.